Všechno to začalo právě tady. Záhadný mor? Lidem připadala celá ta věc s velkým množstvím těl, jen tak naházených dohromady, velmi znepokojující. Který postihl Londýn v 17. století. Tady v této ložnici můžeme vidět příčinu toho všeho. Ano, tady je centrum všeho. Zabil každého čtvrtého obyvatele města. Takže vy si myslíte, že tohle šířilo mor? Stačí jedna, aby vyvolala nemoc nebo i smrt. Velký mor roku 1666. V sobotu ve 21:30 na CS History.